Takže tak teď jdu a natáčím video, jenom kvůli tomu, že chci začít tady tu sexy značku. A táhle mě dokud, tak tady čem dokud. Takže už se k něj blížíme. Že toto je za písničku, to je kanál. Sexy. Tady máte naši značku, našu fejkovku. To je fake značka. To je cool, takovou značku nikdo nemá. To je značka, že tady je všechno fake. To auto je fake. Ten strom, který ho nedá hořel, je fake. Hodí do něho petardy, to je cool. Zkuste to někdy. Co je všechno fake? Ta další značka je fake, jakož tam není napsané fake. Moje boty nejsou fake. Moje boty jsou cool. Nice, forever, víte to? Tady ten koš je fake. Protože tam byla cedulka Made in China. Tady ten chlápek je fake. Nebo co to bylo? Tak co je ještě fake? Tady ty stopy jsou fake, já mám hezčí. Jsou fakeový stopy, kdyby vás to zajímalo. Pak tam ten barák, ten Eriku, tam hodně daleko. To je taky fake. Ako Vardovo tam nejde, tak nic. Je špatný. Co stojí? Nestojí nikdo. Už se tam leklo, víš to, že vyšle. Další značka, tak toto je taky fake. Tak už tam taky není napsané fake. Tady jaká si paní. Já starou paní. Takhle musela stihnout. To jakož by to bylo divné spovídat, co mluvila, jenom takhle vzduchu. Nemám pán, aby se viděl. Ty tatíčko, to je fake. Jelikož to nemá vršek. A to je taková firma Made in China. Toto je fake, to s tou křížem kdyby tam psal. Toto je fake, jmenuji Martin. Jaká se pičovina. A co tady mám ještě fake? Tady to auto je fake. To je všechno fake.